Vítejte u dalšího videa. Dnes tu mám České královské karty, což jsou karty, na které můžete narazit v různých informačních centrech, například u hradu a zámku po celé České republice. Jsou prázdniny, takže možná na ně někde také narazíte na svých cestách a já vám je chci ukázat. Pojďme tedy na to. Této zlaté papírové krabičce dominuje nápis Bohemia Moravia České královské karty, dále pak Česká královská koruna, české státní znaky a zde máme potom náhled toho, jak vypadají některé vybrané obrázkové karty. Za těmito kartami stojí firma Piatnik, která sídlí v Rakousku ve Vídni. Ze zadní strany zde máme ještě náhled toho, jak vypadá zadní část, modré varianty těchto karet a dále potom jednu královnu, což je v tomto případě Anna Jagellonská. Uvnitř balení najdeme hned dva balíčky, červený a modrý, které jsou rozděleny papírovou přepážkou. Oba balíčky mají trojici identických žolíků, není zde uvedeno, zda se jedná o nějakou konkrétní historickou postavu, ale vidíme, že tento malíř drží měsíc s nápisem 100 000, což je možná honorář, který obdržel za namalování těchto karet. Zde potom máme esa, ta vypadají poměrně standardně, vidíme zde vždy symbol, který je obklopený květinovým vzorem a dále pak toto žlutavé pozadí, které je společné pro všechny karty. Zde se dostáváme k obrázkovým kartám. Každá z nich byla inspirována nějakou konkrétní postavou z českých dějin, kterou také vyobrazují. Takže zde se můžeme setkat například s Karlem IV. Zde máme Jiřího z Poděbrad. Tady je Václav IV. Přemysl Otakar II. Libuše. Anna Jagellonská. Královna Kunhuta. Eliška Přemyslovna. Jan Žižka. Jan Roháč, Jan Amos Komenský nebo také Jan Hus. Číselné karty nás nemají čím překvapit, takže se podíváme na pozadí karet, kde se nachází česká královská koruna a české státní znaky. Červená a modrá varianta se liší pouze barevným podáním pozadí, jinak jsou karty zcela identické. Karty nemají žádnou povrchovou úpravu, jakou známe například z karet Bicycle a také se velice špatně ohýbají. Pokud s nimi budete dělat příliš často riffle shuffle, tak se obávám, že se vám nenávratně poohýbají a poškodí. Co se týče velikosti, tak tyto karty jsou o něco menší než karty Bicycle, jak můžeme vidět zde. Celkově vzato se jedná o příjemný suvenýr z cest, obzvláště pokud jste příznivci a milovníky české historie. Karty nejsou určené pro magii a kouzlení, ale to také nikdy nebylo jejich záměrem a účelem. Doufám, že se vám tato recenze líbila. Děkuji za pozornost. Uvidíme se u příštího videa.